Slastí moc není, spíš těch strastí. Takže ještě jednou dobrý den. Já jsem Mirek Suchý, jsem z brněnského Red Hatu a jeden z projektů, na kterým pracuju, tak poslední asi rok a půl, je, že ve Fedoře se snažíme migrovat identifikátory licencí na SPDI, SPDX IDčka, stringy. Co je to SPDX, si řekneme o chvilku později. Zjednodušeně řečeno je to, že se snažíme identifikovat a přesně popsat ty licence, které jsou použity v programech. Možná předešlu, že tady dneska, o čem budu povídat, tak vlastně se bavíme o tom, o identifikaci licence v momentě, kdy máme ten text už dostupný. Takže máme text licence a nesnažíme se řešit úplně jiný problém, který je třeba častý v datových sadách nebo v obrázcích, že vlastně vůbec netušíme, pod jakou licencí to je zvýrazně. Takže to, co tady budeme řešit, je, máme text, a ten se snažíme nějak identifikovat, nějak popsat. Možná si teď vymyslíte, jakože, co to tady plácám. Jakože, když mám GitHub, tak kliknu na licence a on mě ukáže, že to je GPL verze 2 a máte tyhle práva, tyhle povinnosti a všechno krásně vím, co jiného řeším. Problém je v tom, že GitHub tady tohle hezký, co má, tak má udělaný asi pro 10 licencí a těch licencí je jinak strašně moc mraků. Ale zkusím vám teď ukázat pár příkladů, na kterých si ukážeme, že ono to tak jednoduchý být nemusí úplně. Zatím to ukážu ty problémy bez nějakého řešení a k nějakému řešení se za chvilku dostaneme. Tak, tohle je příklad. To je zřejmé, to je licence GPL verze 2 or later. A takže řekneme, tenhle projekt je pod GPL verze 2 or later. A jenže pak máme tuhle licenci, která je trošku jiná. A div by nám řekl, že tam je nějaký rozdíl. Takže to asi nebude úplně to samé. A jako nebudu vás napínat, protože ten rozdíl není tady vidět. On je až někde na konci toho dlouhého souboru, kdy tam je přidaný jeden odstaveček, který říká, že ano, že tenhle, že GPL, ale když jako, že ještě extra na tuhle licenci to můžete linkovat s libtoolem. A je to GPL verze 2, nebo je to něco jiného? Nevím. Tohle je licence, která, poznáte ji někdo? MIT, super, přesně. Ale pak máme tady tuhle licenci. To je co za licenci? To je taky MIT. Akorát nám tady zmizel ten prostřední odstaveček a konec prvního odstavce je trošku jinačí. Ale je to taky MIT licence. Trošku jiná, takže ano, jako když trošku předběhnu, tak v SPDX identifikátoru ta první byla MIT, ta druhá je MIT pomlčka 0. Takže jsou tam nějaké varianty. A teď je ten rozdíl, že nám zmizel ten odstaveček jeden jako důležitý? Hraje to v roli v tom rozhodnutí, jestli jako asi když si děláte nějaký svůj jako home assistant doma na otvírání garáží a dobíjení Tesly, tak možná to pro vás takovou roli nehraje, ale když jste jako Qualcomm a dáváte software do všech jako mobilních telefonů, tak to asi pro vás možná bude důležitý. No, a teď co třeba s takovouhle licencí, což je, to pochází z TechLifeu, někde v nějakým jako techu na prezentace, byl tady a pořád je tady tenhle text licence, který je někde z roku 2001 a je to jenom prostě taková jako dobrozdání, že ano, můžete ten text distribuovat, modifikovat a to, co jako s open source věcma můžete dělat. Jako. A co to je? Jako když to budete mít ve svém projektu, tak řeknu, váš projekt je MIT a teď co, budete to citovat celý, nebo
Nebo řeknete, že to je, co, jak byste to pojmenovala, tu licenci? Patrick TJ McPhee licence, jo? Jak byste to pojmenoval vy, tu licenci? To je třeba vy, modrý. A. Úplně stejně. Je někdo, kdo by to pojmenoval jinak? Super, takže máme tady v publiku další od Jakuba, že by to pojmenoval McPhee license. A tohle se jako nevyhnutelně, jako nutně stane, takže někdo řekne, já to licencuju, jako mám projekt MIT a Patrick TJ McPhee license, a někdo jiný řekne, já mám MIT and McPhee license. A teď jako, jsou to ty samé věci, nebo nejsou, jo? A najednou jako máte problém, který řešíte, jestli vlastně jako se jedná o ty samé věci a vy nechcete zase znovu chodit do těch textů, těch licencí. Vy chcete mít nějaký jednoduchý identifikátor. Dobře, a to jsou ještě jiné licence. A teď, a jako ti programátoři, my jako nejsme úplně jako gramatický jako hrdinové, takže jako občas tam jako uděláme překlepy, že bychom používali jako grammar spelling, jo? Takže a občas zase někdo přijde, kdo řekne, hej, ale ten přede mnou byl ale jako úplnej loser, psal to špatně, takže to opraví v té licenci. Čímž pádem vzniká nám nová licence, nebo nevzniká. A teď jako už jsem viděl jako překlep, kdy jako tím překlepem se trefil do gramaticky správného tvaru jiného slova, který jako dával smysl v té licenci a vlastně odebíral vám nějaký právo. A byl to překlep, jako, nebo to nebyl překlep, jo? Hezky se o tom právníci chvilku bavili. Jo? Takže teď jako co s tím? Máme teď dvě různé licence, nebo jednu tu samou licenci a řekneme, že tam jako dovolíme tuhle variaci. No, vznikl, aby jsme tohle nějak vyřešili, teď se dostáváme k tomu řešení, tak v roce 2011 vznikla iniciativa SPDX, License List, jako součást SPDX. Ta historie byla taková, že vlastně jsme chtěli, nebo my chtěli, oni chtěli, já jsem teď k tomu tak nějak přidal, že vystupovali v rámci Open Source Initiative, která má seznam s licencí, které OSCI schvaluje a říká, že pokud je to na našem seznamu, tak si můžete být jistí, že můžete svobodně ten software distribuovat, modifikovat. Co tam ještě jednu jsem zapomněl. Že to je prostě open source licence. Jenomže občas se stane, že ty licence deprecatují, že řeknou, no, jako tady tu už byste neměli používat a použijte radši tady tuhle, takže jim z toho seznamu vypadne. Ale ty licence už jsou vypuštěny. Už prostě nějaký projekty pod tou starou licencí existují. Takže jako si řekli, bylo by fajn mít nějaký jako seznam licencí, kde jsou i ty staré licence, kde jako to nějak katalogizujeme a říkáme, co která vlastně může dělat. Takže vznikl ten SPDX list, který se jako postupně rozrůstá a ty licence se tam nějak tagují. Tagují se pomocí XML, kde vy vlastně můžete říct, že a na tom začátku, že je nějaký copyright, který vlastně potom z pohledu toho toolingu, který mečuje ty licence, tak vlastně ignorujete, protože tam napíšete copyright jako Mirek Suchý, copyright Jakub Karlčík. Takže to ignorujete, pak tam je prostě nějaký texty, které by se měly mečovat a pak tam jsou nějaké variace, takže řeknete, že můžete tam být jako buď prázdný místo nebo off the theme, nebo tam může být are nebo is, že to v celku jako na vliv té licence nemá vliv a připouštíte tyhle varianty. Takže když se dojdete k nějakým variantám, tak on vám řekne ano, je to varianta přípustná, i když jako se liší od toho nějakého kanonického tvaru. No a když máme tady tohle a máme tady tenhle seznam těch licencí, tak pak s tím si můžeme dělat různě hrát a vzniklo kolem toho spoustu toolingů. Můj oblíbený je LicenseDiff plugin, což je plugin do Chromu i Firefoxu.
A vy, když si ho nainstalujete a pak myší obtáhnete ten text licence, dáte pravý tlačítko, tak se pokusí najít, porovná to se všemi licencemi, který má na tom SPDX seznamu a řekne vám, ke které licenci to má nejblíž. Takže třeba v tomhle případě řekne, že to je zřejmě INRNET 2.0 s 81% pravděpodobností, používá nějakou editační vzdálenost a řekne a ukáže vám, co je to důležitý, ukáže vám ty rozdíly oproti té licenci. Takže vy si řeknete, ano, jo, tohle jako ignoruju, někdo tam nedal hlavičku, to není tak důležitý. A tady zmizel člen, dobře, to asi taky není důležitý, ale tady bych se asi být jako nějakým právníkem, tak bych se trošku zastavil a řekl bych si, hej, tohle je trošku, tady už jako je problém a možná bych to radši submitnul jako novou separátní licenci, že to úplně ten INRNET není. Ale někdy tam bývá, že tam prostě jsou jenom mezery, zalomení řádků nebo nějaké odrážky a to si řeknete, ano, toto ignoruju s 90% pravděpodobností to mečuje. Tohle zkontroloval jsem to, ano, je to ta samá licence a můžu si být jistý, že to používám tu správnou licenci. Kdy se vám to hodí, je třeba tohle je příklad. Tuhle licenci jsme tady už měli, to je MIT licence. Když se na to takhle podíváte, kdo souhlasí s tím, že to je MIT licence? License div vám řekne, že z 90% pravděpodobností je to MIT, že ta shoda je jako velmi velká. Ano. Je tam zajímavá část, která vám dovoluje všechno jako MIT. Můžete to modifikovat, můžete to distribuovat, jenom to nesmíte spouštět. A tohle je licence takzvaná pasivně agresivní, pochází z repozitáře vtipných licencí, o kterým si na konci něco řekneme. A jako pro použití toho programu je to docela důležitý bod, ale jako vizuálně jste viděli, že tam prostě jako, když to tak jenom proletíte, tak nemáte šanci to najít. Jo, potřebujete nějaký tooling a ten právě ten SPDX dodává. Podobně vlastně SPDX vlastně k těm licencím, jak jsme si ukázali to XML, tak k tomu přidává vlastně nějaký IDčka a jména, plus tam umí katalogizovat ty výjimky, o kterých jsme si na začátku říkali, takže vlastně na začátku pro GPL by bylo GPL 2.0 or later. Byla tam na konci výjimka, takže dáme vid a přidáme název té výjimky, v tomhle případě libtool exception. Zajímavé je, že ten standard nepočítá s tím, že by tam těch výjimek mohlo být víc. Letos jsme na to narazili, na takový případ, že by tam mohla být licence a jeden odstaveček by se mohl počítat jako další výjimka. Takže jako nejde udělat zatím ve standardu licence with exception, takže to se zatím jako bude vymýšlet, jak se to udělá. A je to celé takové nové. Tak, tím, že nějak standardizujeme, tak už si můžeme, a ve Fedoře vlastně jsme to začali dělat, tam už máme víc jak 50% balíků zmigrovaných, tak nám to umožnilo dělat si jako různý hrátky a samozřejmě první, co napadlo, jakože jaká licence je nejdelší. Tak tohle je licence kernelu a tohle je jeho licence, kde vlastně v těch závorkách jsou vždycky jako většinou nějaký ty moduly. A je zajímavý, že vlastně člověk by si řekl, pojďme to teda jako algebraicky jako spojit, ale úplně nepanuje mezi právníky názor, shoda v tom, jestli vlastně k tomu můžu přistupovat jako k algebraickému boolinovskému výrazu. Zřejmě na prezentační úrovni asi ano, ale jsou za to, aby v to té zdrojové zůstalo, protože vlastně jako to reflektuje, že jedna ta závorka reprezentuje jeden soubor, že jeden soubor je možný distribuovat třeba tady jako třeba tady někde, kde to je jednoduchý, nebo tady na konci, copyleft next or GPL 2.0. Takže ten jeden soubor je prostě dostupný pod touhle nebo touhle licenci jako dual licensing. A jestli to můžu smeržovat dohromady, to je otázka, kterou já si osobně nedokážu
troufat zodpovědět. Zajímavý příklad, než zmigrovali kernel, tak vítězem byl perlovský modul. Jehož licence je, a teď jako přesně cituji, pick your favorite OSI approved license, HTTP, open source or dash license dash alphabetical. Konec citace. Takže jinými slovy, vyberte si libovolnou licenci, která je schválená OSCI. A tohle je ten text té licence. A je to ten text licence, nebo je to ten pokyn? Zrovna já minulý týden jsem si říkal, že to submitnu jako novou licenci do SPDX, a zrovna takže včera se o tom bavili právníci a říkali, no jako nejsou si jistí, takže jako teď se zvažuje, jestli to je licence nebo není, takže pokud to není licence, tak vlastně je to tenhle string or všechno, je to pravé a bude se to muset pravidelně aktualizovat. Takže já si spíš myslím, kloním k tomu, že to jako text licence je a že vymyslíme nějaký identifikátor, aby se to nemuselo pravidelně aktualizovat. Zajímavý je, že SPDX, organizace, nemá žádný identifikátor pro public domain. Tady na tomhle odkazu je potom, to je někam odkaz na SPDX, sami si to můžete když tak dohledat, jako vyjádření, proč, z jakého důvodu public domain není zařazen na license list, protože vlastně jako to není licence, to je vzdání se práva public domain, že? Což v mnohých legislativách fakticky nejde se vzdát, třeba v Česku, v Německu se nemůžete vzdát svého práva, nemůžete říct, že prostě se vzdáváte práva. To právo prostě máte. Můžete říct, že můžete si s tím dělat, co chcete, ale nemůžete se vzdát práva. Takže třeba JSON CPP k tomu přistupuje hezky, že jeho licence je, že v těch legislativách, jurisdikcích, kde to je možný, tak je to zveřejněný jako public domain. Tam, kde to možný není, tak je to zveřejněné jako MIT. Takže je to MIT or něco. A to něco tady vidíte napsaný, že tam je zajímavý text. License ref-fedora-public-domain. License ref je v SPDX standardu řečený, že license ref pomlčka něco, a to něco může být cokoliv, je přípustný řetězec, který musí být vždycky akceptovatelný, a je na tvůrci, na dodavateli toho softwaru, takže třeba v tom našem případě Fedory, nebo když to je komerční software, tak ten komerční software, aby vysvětlil a někde dokumentoval, co to je. Vy můžete mít klidně license ref dash proprietary, jo? Nebo license ref zbytek, nebo cokoliv. Jo? Jakože je na vás, abyste to dokumentovali, co to je, a abyste to svým klientům nějak vysvětlili. Takže můžete mít klidně license ref MIT a tam mít celou umbrelu pro všechny MIT, nebo my máme ve Fedoře prostě license ref dash Fedora public domain a dáváme pod to všechen public domain s tím, že prostě víme, že public domain je problematický a že se k tomu prostě v budoucnu vrátíme a dokumentujeme si ty stringy, kterými lidi se vzdávají svého autorského práva, že se k tomu vrátíme a později s tím něco uděláme. Ale do té doby všechny public domain, ať už to znamená cokoliv, dáváme po ten license ref public domain. Tak. Můžeme věřit upstreamovým autorům? To je otázka, protože teď jsme si ukázali, že jako se snažíme něco identifikovat a že GitHub nám něco říká. Možná pro čistě formálně někomu to je jasné, ale upřesním, co rozumím upstream. Downstream, upstream je ten, kdo je autorem toho textu, toho projektu, čili má typicky na Gitu někde repozitář, na GitHubu a dává to prostě v šans. A downstreamem rozumíme to, když to už někdo distribuje v nějakém produktu, čili typicky v Linuxových distribucích, když to zabalíte do balíčku a dáváte to do Fedory, je to downstream, nebo do nějakého vlastního projektu, který potom prodáváte někde dál, takže Fedora, RHEL, Debian, to jsou všechno downstream. Takže můžeme věřit těm upstreamovým autorům, typicky prostě tady mám příklad, random jsem vybral balíček Lipsas,
protože jsem na něm zrovna pracoval nedávno, takže není to nějak jako důležitý, proč zrovna tenhle. A ten má stránku v README Licensing. Our MIT license is designed to be as simple and liberal as possible. A v textu a v tom repozitáři má license.txt, kde je text MIT. Bez žádných jako špeků, tak jak jsme si ukazovali, čistá MIT license. Můžu říct, že Lipsas je MIT projekt, MIT licensovaný projekt. GitHub mě to řekne, když tam kliknu na license, tak mě řekne. Dotaz. No, nebo... Jasně. Co když použili nějakou závislost na nějakém GPL-kovým kódu? Ano, připomínka byla, co když použili nějaký kód, nějakou závislost, který je na GPL kódu. Nebudu ani brát jako závislost, když brát jako závislosti, ale přímo vlastně v tom repozitáři. Zkusím jako, jo, což se může dít. A tady v tomhle případě, když jsem si udělal audit, tak jsem našel, že tam jsou soubor, nějaký soubor src, asset, HPP a celý adresář UTF-8, který je, kde ty soubory v hlavičce nahoře mají napsaný, tohle je licencovaný podboost license 1.0, což tomu odpovídá identifikátor BSL 1.0. Takže ano, ten autor mě lhal, nebo on dost často nelžou, ale sami to ignoruju, protože když si udělám knihovnu, kterou si řeším něco svýho, tak prostě to, že tam někde něco skopíruju, však je to open source a neřeším to. Jo, takže celou vlastně ten audit všech těch věcí, co tam jsou, tak zpravidla nedávají a myslí, jo jasně, já jsem myslel MIT jako ten můj kód, co já jsem tam napsal, to tam jako dávám, ale to, co tam je jako navíc, no jo jasně, tak to je nakopírované, však to je v hlavičce, však jsme kámoši, ne, jako dobrý. U těch jednoduchých věcí to je relativně jednoduchý a přijdete na to rychle. Jo, ale třeba zase vzal jsem si trošku složitější příklad. SVT AV1 tam má napsaný, že do nějaké verze je nějaká licence, to přeskočíme a od 0.9 je to licencovaný pod BSD3 Clause Clear License and Alliance for Open Media Patent License. Zase, provedl jsem audit, protože těm upstreamovým vývojářům nevěřím. A výsledek byl, že tam jsou soubory, které jsou BSD, jsou tam soubory, které jsou MIT, jsou tam soubory, které jsou licencované pod ESC license, nějaký public domain a pak je tam teda i ta Open Media Patent License, která zatím nemá SPDX identifikátor, takže jsem ji musel submitnout na spdx.org, aby ji zařadili do toho. A mimochodem to zatím ještě není vyřešený, zatím se o tom vedou debaty, jak to tam má být a co. Takže to ještě nemá doteď identifikátor. Takže správně je, že to není BSD3 Clause Clear and MIT, ale BSD Clause Clear and MIT and ICE, ESC and License Ref Public Domain and něco, co zatím nevíme. Jo, takže těm upstreamovým vývojářům úplně bych nevěřil a byl bych opatrnější. Downstreamovým vývojářům by věřil o něco víc, ale možná trošku v budoucnu, protože to, co vlastně jako teď ukazuju, tak to jsou věci, které vznikají nově. Jo, my jsme ve Fedoře na SPDX list během léta přidali asi 50 licencí, předchozí půl rok zase dalších 50 licencí, což je jako předtím se tam za půl roku přidávalo tak třeba 5 licencí. Jo. Takže jako my teď to tlačíme docela dost. Když si jako vezmete tady tohle, já jsem dal do spec fileu nahoru, aby bylo jako vidět v té boolinovské logice, která část patří k čemu. Aby když přijde nějaký jiný maintainer, aby tomu rozuměl. Ale to samozřejmě jako je čitelný pro lidi a někdo to udělá jako já, že path name a pak jméno té licence, někdo to udělá naopak, někdo tam udělá odrážky, protože to jsou komentáře, tak si to tam napíšu jakkoliv a ono to není standardizovaný. Možná i částečně proto vznikl standard, iniciativa, projekt Reuse, který říká, pojďme udělat to licencování tak, aby to bylo srozumitelné jak pro lidi, tak i pro stroje.
aby prostě stroje to mohly parsovat, aby jsme prostě to mohli zpracovat, abych potom pak přišel a když přijdu k Reuse compliant projektu, abych nemusel dělat tu zdlouhavou due diligence celého toho projektu a hledat ty soubory, kde jsou nějaký hlavičky napsané, abych si prostě vytáhl strojově čitelný text a mohl říct, ano, to je jako MIT, kromě těchto dvou souborů, které jsou něco jiného. Reuse iniciativa standard je vlastně strašně jednoduchý. Říká, že pokud máte nějaké licence, tak je dejte do adresáře licenses v kořenovém Gitu. Tam je dejte ideálně jako licenses lomeno a teď jejich spdx identifikátor.txt a tam je dáte, čili ne takový to, jak se dává, že to někdo dá copying soubor a tam nacpe všechny licence a, mezi to ještě nějaké jako povídání, takže se vlastně nedá moc poznat jako automaticky, co to je za licenci, jestli to je jedna licence s nějakýma exceptionama, nebo už povídáte o další licenci, to se strojově moc nedá. Tady bychom to takhle mohli udělat. A potom vlastně buď uděláte skrytý adresář Reuse a v něm soubor DEP5, o kterým si povíme na dalším slajdu, anebo do hlaviček souboru dáte tady tohle, kde vlastně copyright text říká, kdo je držitelem copyrightu a SPDX License Identifier, pod jakým identifikátorem je ta licence distribuovaná. Mimochodem, viděl jsem teď nedávno jeden projekt, který byl jako reuse compliant a nacpal jako ano, náš jako projekt je GPL verze 2 or later, tak to nacpali tu hlavičku úplně do všech souborů. Včetně do takových těch potržítko init, potržítko pi, který je prázdný. Takže jako teď řešíte, jako mám prázdný soubor, v kterým jediná informace je tady tenhle, tahle hlavička. Znamená to, že a on tam byl od někud skopírovaný, takže všechno bylo třeba MIT a jenom ten jeden soubor byl GPL verze 2, který byl prázdný. Jako, takže je prázdný soubor GPL verze 2, a jako názor právníků byl ten, že prázdný soubor, kde je jenom ta hlavička, jako vlastně není copyrightovatelný, takže to můžu ignorovat. Tak to je jenom funny story. Takže buď ty hlavičky, anebo DEP5 soubor, který je vlastně převzatý z Debianu, z jeho formátu copyright filu, takže je tam nahoře nějaká hlavička a potom je vždycky taková trojice regulární výraz, pro jaký soubory je to platný tady, tahle trojice, a kdo je držitelem toho copyrightu a pod jakou licenci ty soubory jsou udaný. Takže takhle můžete popsat celý projekt, buď prostě dáte, že všechno hvězdička je MIT, anebo to takhle rozepíšete pro jednotlivý, když tam máte nějaký varianty. A už potom, když přijdu a řeknu, hele, ale tady jsem našel něco, kde mám v hlavičce, že to je MIT 0, ne MIT, tak to tam můžu přidat a už s tím něco dělat, a ne jako když tam je ten generický copying. Tohle trošku v praxi, když jsem to ukazoval pár lidem, tak to naráželo na to věci, že hej, ale já tam nechci jako ten skrytý adresář a já tam nechci licensing. Jo, je to trošku věc, že to děláte jinak, než se to dělalo, ale přijde mně, že ne tak moc drasticky. Máte tam prostě jeden, dva adresáře navíc. Takže benefit toho je, že to prostě všichni bychom to mohli dělat potom stejně a vaše projekty pak jsou lépe použitelný v komerčních projektech, kde si o těch licencích musí nějak něco najít. Říkal jsem si, ať to není úplně taková nuda. Takže, že vám jako najdu nějaké vtipné licence. Jednu už jsme tady měli, to byla ta passive-aggressive. Existuje repozitář, kde právě ten Eric McClure sbírá ty vtipné obskurní a jinačí licence. Takže doporučuji navštívit, já jsem z toho vytáhl jenom pár věcí, ale je tam toho víc. Jedna z věcí je, která dokonce má SPDX identifikátor, je JSON license, která je použitá ve všech JSONových věcech. Takže je to docela používaná licence, která tam má napsaný software, tenhle software nesmí být používaný, může být používaný pro dobré, ale nikoli pro zlé věci. Takhle bych to volně přeložil.
No, což je jako problematická, mimochodem z toho dělá jako non-free license, jakože není to na CI license a nikde, protože nikde jako nemůžete zaručit, že prostě s tím nikdo nebude dělat zlé věci, protože to posouváte na toho, kdo s tím pracuje, a ne kdo to vytvořil. Zopakuju, říkal jste, že to není OSI approved, ale že to JSON věci mají. Jasně, třeba Fedora tohle neumožňuje jako platnou licenci. Takže tam je možná nějaká, já nevím, výjimka nebo něco jako... Já teď nechci zabíhat do... Já nejsem právník, já to jako prostě vždycky najdu problém, hodím to na právníky, oni mě to vrátí zpátky. Takže jako ano, JSON license není jako free license a obecně se udává, že to prostě není svobodná licence. Fun story je, že autor té licence, že říká občas, že kvůli tomu dostává jako maily a tak, a že jednou za ním přišla jedna firma, a v tom příběhu jsem říkal, že jakože nechce říkat přímo celý její jméno, takže použil jenom iniciály IBM. A že řekla, hele, ale jako my bychom jako fakt jako moc chtěli, oni to tehda přišli kvůli Jason Lintu. A shodou okolností, že IBM je vlastně můj zaměstnavatel transitivně, protože má vlastní Red Hat. A že by jako fakt chtěli jako tohle použít, ale že nemůžou jako zaručit, že to bude pro ty dobré věci, protože dodáváme armádě a tak, a armáda prostě z povahy věci úplně nedělá vždycky dobré věci. A, takže říkal, že jim to pro ně Jason Lint relicencoval na to, že ano, že IBM a její zákazníci můžou používat i pro zlé věci, a dostalo se mu odpovědi od právníka jenom stručné děkuji. Takže i s licencema si užijete legraci. A SLTAR licence, proto se vyplatí, fakt číst zase jako dle vzhledu, je to MIT licence, má tam o jeden odstaveček navíc, která říká, že narodili se vám dítě, tak za, jak to tam je, první rovnodennost, za letní rovnodennosti o plného měsíce musíte své dítě obětovat ďáblu nebo něco takového, nejsem úplně dobrý v tom překladu. Takže zase jako je klasická sudička, dávejte si pozor, co si přejete, co používáte, ať nepřijde zlá sudička, nevezme vám vaše dítě jednoho dne. Hod po této licence je licence, která říká, že autorské právo drží ten, kdo udělal poslední commit. Takže když tam děláte commit, tak je to celý projekt patří vám a takhle si to předáváte dál. Burntown public licence, že říká, že můžete používat tuhle licenci ve svém projektu, pokud uděláte alespoň kolik? Třikrát porušíte zákon. A vyjmenovává tam nějaké věci, které tady se mně nevlezly, takže ten seznam je tam jako delší, takže můžete dělat nějaký vandalismus, policajte vystrhnout kalhoty, nebo já nevím, co tam ještě bylo. Takže pro stream je zde názor, že tahle licence by byla neplatná, protože vlastně jako zákon stojí nad tím. Celá určitě si myslím, že ano, a určitě by nám to rozsoudil soud, takže potom jako, kdyby takový soud byl, určitě by si koupil vstupenku a přesně. No a tím jsme se dostali nakonec. Takže myslím, že jsme si ukázali, že jako identifikovat tu licenci není tak vlastně zřejmé, jednoduché, že by bylo super začít používat SPDX identifikátory, který nám řeknou, o kterou licenci se jedná s jejími příslušnými variantami
a že pokud chcete jako si dělat audit licenci, tak těm upstreamovým vývojářům úplně moc nevěřte. Dotazy, povídejte. Tak. Takže dotaz byl, jestli existuje nějaký tooling kolem toho SPDX, který by mě to zjednodušil, ať tu identifikaci, manipulaci, upozornění na nějaké věci. Ano, existuje, ale všechno je to extrémně mladé. Jo, vlastně všechno tady tohle bylo akcelerované tím americkým Executive Act, který řekl, že všechno, co dodáváte v americké vládě, tak musí být mít software bill of materials, kde vlastně ty licence jsou součástí toho celého reportu, nebo můžou být, oni v tom základu myslím ani nejsou povinný, ale jako můžou tam být. Takže vlastně se jako začalo se to standardizovat, začalo se vlastně kolem toho něco dělat. SPDX je jedna věc, Cyclone DX, jasně to název, je jako druhá major věc, mezi tím se pohybuje Swift, který s licencema nějak jako nemanipuluje. Takže vlastně teprve tohle všechno se začalo standardizovat. Začaly kolem toho vznikat toolingy, takže jsou toolingy, ať už je License Check, Ascalono, z SPD, scan code toolkit, Fossology, grafická nástavba nad tím. Takže ty nástavby existují a ty software, který vám buď pomůže tu identifikaci nebo nějak s tím manipulovat, existuje. License expression, pietní modul, který vám umožní dělat ty právě nějak jako sjednocovat ty výroky, pokud si řeknete, že to chcete dělat. Takže ano, existuje to, ale jako u skoro všech najdete, no, ale já bych to chtěl trošku jinak. Jo? Takže v takovém případě super a připojte se k tomu vývoji, protože fakt jako vzniká to, rodí se to podle potřeb, jak kdo to potřebuje. A zcela jistě najdete, velmi brzo narazíte na limity těch projektů, ale... Ještě to specificky něco, co by porovnávalo licence mezi různýma distribucema, třeba? Pro zopakování, jestli existuje něco, co porovnává licence mezi jednotlivými distribucemi. Myslíte jako pro jednotlivý balíky? Že by to píšete do spec file, kde by nám to má těch svých kopy, uh-huh. Že... Jo, no moc... Tak, to nebude na záznamu, já vám dám takhle mikrofon. Ještě zopakuju, Repology.org, tam je možný dohrát software, jak se jmenuje, v různých distribucích a myslím, že tam aktuálně nejsou přímo licence, ale je možný si jednoduše prokliknout na nějaký template, spec file, whatever, daný distribuce, kde ta licence je uvedená. Bohužel ještě jako myslím, že většina distribucí nepoužívá ten SPDX formát. Fedora mimochodem patří mezi ně ještě pořád, takže typický problém u GPL licencí, kde se to nedozví, nebo BSD licencí, že se nedozvíte, která varianta konkrétně to je. Ale pro nějakou základní orientaci je to dobrý, já takhle dělám. Jo, a souhlasím s tím, že Repology znám a myslím, že dokonce tam jsou ty licence uvedeny přímo. Problém je v tom, jak, protože Fedora doteď používala takzvaný kolovej systém, což je systém, který vyvinul, nebo prostě si tom kolovej, který tehdy měl na starosti Legals, tak prostě si sedl a řekl, tak jako BSD budeme všechno nazývat BSD, i když to jsou různé varianty MIT, tak vím, že tam jsou různé varianty, ale všechno bude MIT prostě. GPL budeme nazývat GPL V2, když to bude or later, tak plusko. Jo? Plus, minus, ostatní to taky plus, minus tak používají, ale nikdy, jako každý trošku jiná.
Takže vlastně jako momentálně jako je to neporovnatelné, dokud někdo, jako všichni nepřejdeme na SPDX, což je podle mě jako nevyhnutelně se to stane, že jako moc jako variant není, protože Cyclone DX ty licence neřeší vůbec. Tam řekne, jako dejte licence vlastní stringa, neřeší to katalogizování jako SPDX. A třeba SUSE přešlo na SPDX už před, dřív než Fedora, ale ti zase vlastně k tomu přišli tak, že jako to, co jako bylo na tom listu, tak oni tam dali jako v tom IDčku SPDX, ale co nebylo, tak dali license ref, pomlčka to, co tam měli. Jo? Takže jako oni tam mají jako spoustu license ref něčeho a nedávali to do toho SPDX. My jsme šli tou trošku těžší cestou, takže když jsme narazili na něco, co v SPDX není, tak jsme prostě to tam nejdřív zadali, což trvá typicky jako měsíc, než se to prodiskutuje, pak jsme to IDčko použili a dáváme ho tam. Takže ale tím pádem vlastně narazíte jako na balíčky, které jsou ve Fedoře, který mají SPDX identifikátor relativně čerstvý, který ještě třeba není ani jako vydaný v releaseu a SUSE tam má license ref, pomlčka něco. Jo, takže pro záznam, že OpenRisk. Alpine Linux. Jak? Alpine. Alpine Linux používá SPDX identifikátor dlouho, ale nemá tam ten legal team, který by to nějak procházel. Jo, takže pro záznam, jak rozpoznat variantu GPL 2 only or later. Jo, vidíte, tak teď jste mě nachytal na hruškách, chtěl jsem se na to připravit a mít tam dokonce jeden slide přesně na tohle, protože když se podíváte na SPDX stránku na znění té licence, tak text licence GPL 2 only je úplně shodný s textem GPL 2 or later. Protože v obou licencích je řečený jako GPL 2 or later. Je to tam prostě v tom textu. A ten rozdíl Richard Fontana mě to několikrát vysvětloval v komentech někomu jinému, a protože to nebylo pro mě, protože mě to bylo vcelku jedno, tak jsem to úplně nečetl důsledně a chtěl jsem si to dohledat. A nedohledal jsem, takže vám to teď neodpovím. Takže nevím, je tam, nevím. Ano, je to problém a jako zrovna nedávno jsem četl vlastně jako vyjádření nebo nějaký starší vyjádření, jak se jmenuje, to, tvůrce GNU, Stallman, Richarda Stallmana, děkuju, že vlastně jako jeho intention, záměr byl vlastně, že vždycky to mělo být or later, že bylo jako dobře 2.0 nebo jako něco pozdější, když něco jako vylepšíme, že jeho záměrem nikdy nebylo, aby bylo GPL 2.0, protože pak přijde GPL 3.0 a vlastně jsou nekompatibilní ty licence. Ale jak to tam je s tou identifikací, to nevím. My máme repozitář Fedora License data a tam to je několikrát od Richarda a Fontány jako rozebraný, takže dalo by se to dohledat a nestihl jsem se připravit. Omlouvám se. Zkusím vám to, když si mě odchytnete zítra, zkusím si to ještě večer nastudovat a zkusím vám to soukromě odpovědět. Další dotaz. Please finish. Takže jo, já mám ještě dotaz na tu pasivně agresivní licenci, jestli to ještě můžeme zobrazit, mě to hrozně zaujalo. Protože tam bylo vyškrtnutý vlastně slovo use a i kopírovat a distribuovat znamená use z hlediska autorského práva. To jsem zrovna pozoroval.
Takže dotaz byl k té pasivně agresivní, co tam je a že tam bylo vyškrtnuté. Vlastně vlevo nahoře je to to use. Aha. To, a pak nechali to všechno ostatní, a to všechno to copy. Ano. Publish, distribute je v podstatě varianta use z hlediska autorského práva. A ještě jsem přemýšlela nad tím, jestli co na to řekli právníci tady na tohle. Ne, tohle nešlo. Dotaz byl, co na to řekli právníci, neříkali nic, protože tohle nemá SPDX identifikátor. Je to samozřejmě non-free license, úplně jasně, takže jako já vlastně ani nevím, jestli je jako nějaký projekt pod tímhle releasenutej. Je zase otázka, jestli ta část, co oni tam přepracovali, jestli by byla platná, protože máme jako nějakou evropskou legislativu, promiňte, asi do paragrafu 66 autorského zákona a tam jako se říká, že pokud máte oprávnění nějak jako k rozmnožení software, tak ho máte právo spouštět. Že to by podle mě bylo v rozporu s tady tímhle. Ale jako musela bych na to Takže pro záznam bylo tady, že jako evropská legislativa nám to jako tohle převálcuje a že jako evropská legislativa říká, že pokud máte software, že ho máte právo spouštět. Takže na kameru slibuju, že do příštího Open Altu tady, jak se jmenujete? Tereza Formanová. Nám najde projekt, který je pod pasivní agresivní licencí releasenutý. Půjde do sporu s tím autorem a řekne, že hej, já jsem ho spustila. A příští rok o tom bude přednáška, takže se těšte. Takže korekce, na příští rok je už nachystaná přednáška o sporu z GPL verze 3 z Českých Budějovic, která je aktuální. Takže spor s pasivní agresivní licencí bude na přes příštím Open Altu. Děkuju.